Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u další partičky Hearthstoneu a je čas na další partičku arény. Tak jo, zase další zlatováj. No ale tak doufám, že se nám vrátí. Já si dám paladina. I will serve. OK, dáme si paladina, bude sranda. Equine Goose. Brewmaster. A Seal of Light, co to umí? A jo, to by vyzkoušíme, uvidíme. Jak moc to bude dobrý. No, Sacrifice Argent Protector asi. Nejspíš Undertaker, no tak tady se nedá moc spolehnout na ty Deathrattly, takže asi Guardian of Kings. A Blessing of Wisdom. To je většinou jako, i když si to vytáhnete jenom kartu, tak jako za jednu manu jedna karta, no. Ale zase jednu kartu ztratíte, že jo, takže to, takže by to chtělo tak aspoň dvě z toho vytáhnout, že jo. Nebo Spellbreakera. Vezmeme Spellbreakera. Tady jestli vezmu spadl z Tompra, třeba něco do začátku. Ty Blessing nebo Champion? Blessing vezmem. Další Blessing. No já myslím, že to je lepší než cokoliv, co tady máme. Ten Wargolem je takový, takový mech. A Shieldbearer to je hruza. Tak, Goblin Supper. Nebo Imp Master. Super nebo Imp Master. To je otázka. Jaká je pravděpodobnost, že bude mít protihráč více jak 6 karet? Malá. Takže to je v podstatě to samé, jak kdybych měl Imp Master s jedním Impem. Že to bude 1-4 a 1-4 a 1-1, takže to budu mít ještě o jeden health víc. A vezmeme Imp Mastera. A tak to krokoliska, jak jsme na tom? Tady něco málo do začátku máme, ale zas tolik toho není. Takže krokoliska vezmeme. A Stormpike Commando bychom vzali. Jako Guardian of Kings je pěkný, ale dva mi přijdou zbytečný. Flesh Eating Ghoul. I když toho bych mohl docela dobře nabuffovat, že jo, jako paladin. Vždycky budu mít ty rekruty, takže je můžu hnát na smrt. To tak to je asi equality. Vezmem. Kdybychom se potkali s něčím větším. Tak. Shielded Minipot. No ne, Harvest Golem. Tyjo, tady jsou všechny tři karty dobrý. Ale já myslím, že Golem je prostě Golem. Zvlášť teďka, když z něj udělali mecha, tak je ještě lepší. Tady asi Bloodseal Raider. Protože... No, možná budeme mít zbraň. A i kdyby ne, tak... 2-3 za 2 je pořád lepší než cokoliv, co tady máme, takže... Berem. Zum čau. A jo, vezmem ho. Pacholka malýho, ten se vždycky hodí. Tyjo, já mám sami takový levný karty. Vezmem toho. Gilblina. Teďka už by se mi hodilo ale něco na pozdějíc. Avenge, jo, Avenge vezmem. To je asi tak jediný použitelný secret. Teďka, no, Mish Inventor. Konečně něco lepšího. Sludge Belcher asi. Já Sludge Belcher. Já ho možná trošku přeceňuju, ale já ho mám strašně rád. Je úplně super. A myslím si, že je lepší než ten, no, Ravenhold. Ten je takový jako... V dost typických situacích se hodí, ale... Myslím, že Sludge Belcher je takový univerzálnější. A ty vezmu dalšího golema, nebo... Jo, vezmu dalšího golema.
Tak a teďka, tak to asi, nebo hammer, hammer. Tak, kolik mám mechů? Mecha mám jenom jednoho a to, no vlastně dva. Ne, vezmem hammer. Hammer time. Shreddera. Bomblobre. Určitě. Tak, ježišmarja, tyjo, to je výběr těch nejhorších karet, ne? Tak, vezmem flying machine. Třeba s tím bude sranda. A explosive sheep, tyjo, tím si akorát pozabijeme vlastní ty tam. Tak vezmem Akalaida. Korhound je na prd. Tak, Yetiho, klasika. A ježišmarja, proč mám sami takový levný šmejdy? Haunted Creeper. A ty Frost Elementála, že bych vzal? Nebo druhýho Guardiana? Toť otázka, vezmeme Frost Elementála, ať máme trošku lepší tu mana křivku. Junkbot friendly, těch moc mít nebudeme. Takže Leon Hands nebo Mountain Giant. Já myslím, že mám jako sami takový levný karty, takže se to budu zbavovat poměrně rychle. Takže Mountain Giant asi zrovna úplně nejvýhodnější nebude. Takže vezmeme Lion Hands, asi jo. Wow, to vypadá teda naprosto příšerně. Takže to očekávám tak 3 prohry a konec. A je tak, kdo ví, třeba se trošku zadaří. Jak minimálně z toho budeme mít ten pack, že jo? Když už nic jinýho. Tak, co nás čeká, mage, ne? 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 Ty, tak to je velký překvapení, šaman, ty. Tak jo, na šamana. Čau a necháme a snad dostaneme nějaký úplný prdlajs, no, to je jako... Blbý? A tak, no, třeba ještě něco přijde do té doby. Well met. Nic, dobrý, takže... Rekrut. Nic lepšího asi nevymyslím. Ty v příštím kole asi budu muset zahrát Flying Machine, ty to bude. OK. Ne, můžu zahrát Harvest Golema. Teď jak moc se bojím Knife Jugglera, vzhledem k tomu, že kdykoliv může udělat totem, takže se ho bojím hodně. Takže ho radši zlikvidujem. Ale i tak je to dobrý kšeft, jo. Knife Juggler je za dvě many. Ten. Ježišmarja, jak se jmenuje. Je za jednu manu, takže... Takže tady to asi budu muset trošku vytradovat. Tak jo. A tady tuhle pakárnu. Ježiš, ty jo, ty si připadám teďka úplně jak největší noob, ty. Flying machine. Aha. Ale to bude dobrý aspoň na likvidaci totemu, jo, může... Wow, ne. Sakriště. Takže... Asi Belcher. No. Jo, aspoň, že má pěkný zvukový efekty. Jak je to strašný. A to je vlastně taky mech, ty, ono, to jsem zapomněl. A hex, OK. Tak super, no to mám radost. A je tak aspoň na ty totemy se to bude hodit. Koho můžem zmrazit, to bude asi nejlepší. No. Přemýšlím. A jo, zmrazíme ho. Kolik to stojí vlastně? 5 many? To je docela dobrý kšeft.
No tak Mad Bomber je taky dobrý kšeft, že jo, samozřejmě, ale Mad Bomber je ještě lepšíší kšeft, to je prostě masakr. To chci taky. Ne. Wow. Tak myslím, že... to i kvality můžeme hodit kdykoliv, že jo. To, když ho zabiju, tak ho zabiju a stejně umřu, tak jako tak, takže i kvality nemá cenu zatím. A, takže ho zlikvidujem a zahrajem toho a Bloodsail Raidera, jo. A Secret. A jo. A jsem místo Raidera měl dát toho Rekruta. No i když, no. A asi jo, no. No to asi vyjde na stejno. Ogre, Takže asi quality time, bych řekl. A... Tak a jednoho bych se mohl zbavit, že? Jo. Zbavíme se toho. Zbavíme se tebe. A in master. Nějak mi docházejí karty, no to je přesně to, co jsem říkal, no, že jako... Že na toho Giant to prostě není. Ale chtělo by to nějaký card, no. Tyjo, do tohohle deku by se mi úplně hodil ten... Cult Master. Ten by byl fajn, dobrý, tank. Co mám dělat s tankem? Tak jo, tak asi obětujem impa. A... Takže tady ten random zas tak random nebude. Tak se ho zbavíme. Nechtěl jsem by do něj nahnat impastara, protože ten ještě... Když přežije, tak udělá nějaký užitek. Takže sice to byl takový jako malinko overkill, ale myslím, že je to lepší kšeft. Aj, to je špatný, to je špatný. A to je ještě horší. Tak, teď by to chtěl ten Silence. Pojď, pojď. Ne. Tak jo, no, tak... Potřebuju karty. Nepotřebuju heal, potřebuju karty. A docela nutně. Takže. Přemýšlím. Jestli ho zabiju, tak přijdu skoro o všechno. Jestli ho nezabiju, tak co udělá on? Co vytraduje, to vytraduje. Nebo vytraduje. Když tam naženu toho, tak ten zůstane se dvouma heltama, jo, to uděláme asi tak. A jo. Tak. Takhle jsem to asi chtěl, no, dejme tomu. Tak, chudák Bomblobn asi nepřežije, no asi určitě nepřežije. Strašně rád bych ho vrátil, ale to se asi nedočkám. Ještě kobra k tomu, super. Ohoho. Avenge. Tak. Tak, máme nabuffovanýho impa. Což zase tak super není, protože já se musím dostat přes ten blbej totem. Shredder a... No, to asi tak nějak necháme. Nechci hrát zas úplně všechno, dokud se nezbavím té kobry.
Protože to by tam muselo být úplně ideální kšeft. To je takový jako... Okay. Je ty, to je v pohodě. A dva z krokolisk bude lepší. Tak, protože ten Pedlstomper by umřel, že jo, by na něj nahnal želvičku, to by nedopadlo dobře. Ty jo, ale toho rekruta jsem dělat neměl, to je... jsem mu zbytečně daroval kartu navíc, jsem se uměl nejdřív zbavit. Ježíš Marianze, já zase hraju jak prase, já musím trošku díl přemýšlet, nehrát tak zbrkle. Tak a má to no. Tak se ukáž, co tam máš. Tak Kroko už nepřežije jenom. Ach jo. Tak a ještě healing totem, no to je úplně bezva. Že bychom udělali kombo. Kombo bombo. Tyjo, healing totem a Clyde of Pain, to je brutální kombo. Takže jako teďka... jedna atakový miniony asi hrát nebudu. Tak ho vrátíme zpátky. Asi jo. Tak a zahrajeme znovu, jo. To rád nebudu, ten by umřel tej. No i když, mám ho. Jo. Aspoň ho donutíme to trošku vyčistit. Přemýšlím. To je fakt dilema. Tři lema, to je čtyř lema, to už mi ani nestačí u lema. To není zrovna výhra, no, ale tak... Co už? Nee. Oh, Fire Elemental, no. To je, jestli bude mi tonta zase? Ne, naštěstí ne. Naštěstí co? Naštěstí už jsem se zbavil toho. No. Takže můžeme zahrát Uzi, zahrajeme všechno, ty jo, doufám. Že nemá Lightning Storm. Tak už bych to mohl asi rovnou zabalit. Ale to je fakt takový, že si člověk nemůže být ničím jistý. Jako dobrý, sice mám o 9 healthu víc, ale... Tak to můžu asi zabalit už, no. Blessing, no tyjo, to mi nemohlo přijít, když jsem měl ty Uzi. Jo. Tak, teďka na koho, na koho? Ten aspoň. Tak jo. Počkej, to je plus 4, takže to bude 5, 7, jo, to je v pohodě.
5-6. Proč jsem počítal 5-7? Nevím, neumím počítat. Cože? Já jsem... Blbec! Ne, ne, já už nemůžu prostě. Ne. Ježišmarja, tyjo, přes takový epický fail, to už... Ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, to je dobrý, to je dobrý. Já si toto. Já už nevím, na co bych to svedl, no. Prostě jsem úplně blbej. No. Já už žádné výmluvy nepomůžou. Další troll. Tak Impmastera necháme. Já tam mám hodně dvojek, tak zkusíme ulovit něco lepšího. Jo? No, dobrý. To by šlo. Takže čau čau. Grvolmat. Well played. Tyjo, to už toto. Vzdává. Co tam má? Nie. Tak jo, no, to bylo. Da. Tak to byl rychlej kšeft teda, no. Ej, lightning bolt hned tak ze začátku. Wow. Tak, to se mi sice teďka neaktivuje. Ale to nevadí. Když na to mám tu manu, tak to radši zahraju, jo. Musíme to být efektivní. A neplýtvat. OK. Tak v příštím kole asi Slash Belcher, nebo bych mohl Harvest Golema a Rekruta. Sakryš, toho se budu muset zbavit. Rusty Horn. No. Jepečkej, já tam dal na to. Tak dáme Belchera, no. To je jasný. No. We must cleanse the Sunwell. Hyper. Tak, to byl slušný kšeft, jo. Wow. Well played, no, ale já mám pořád 7-5, on má 5-2, jo, to je trošku... No, jestli nezabije tu Uzu. Tak dám asi Blessing na Uzu a zbavím se ho Uzou, protože sice jako Blessing na Flying Machine by bylo hrozně fajn. Ty dá ještě ten. Ne! To je parchant. Tě. Quest failed! Tak. Ty doufám, že nemá silence nějaký. Co on to má? Earthshock, že? Já nechci schytat Earthshock. To by mě hodně zamrzelo. Zvlášť protože jsem s tím neudělal ještě žádný damage, to je jenom ten. Parchantotem jsem s tím zabil. Takže to by byla hodně velká sráta. Dilema, co? Tak jo. Twilight.
Wow. To je mega dilema. Let me think. To nechci zase úplně všechno. Jdeme do něj, jo. Jdeme do něj. Jestli chce vykšeftovat, ať to vykšeftuje. Udělali jsme mu 7 damage, jo, tak... tak teď umře. Ale vezme Drakea sebou, to je hlavní. Doufám. Ne, teď hodí nějaký epický... Ne, dobrý, dobrý. Aspoň něco. Ne. Hej, ty jo, úplně ty nejhorší, co jdou. To je strašný. Ach jo. Úplný epic fail. Ty, to si já srandu, ne? Mě moc nepotěšil chlapec. Že kill. A já se musím zbavit nějakého totemu. Spell damage se zbavím, já. Protože on by pak měl moc toho, že jo? On by měl dva totemy, že jo? Mezi to by vrazil Stone Claw a zlikvidoval by mi Flying Machine. A to přece nechci, protože Flying Machine je OP. OP, OP. To, já jsem si vůbec ještě nehrál tady s tím, že? Tak, teď to schytal. Bohužel mi to nepomůže. Ještě rohu. Jožuš Maria, zase ten. Flying Machine OP, tyjo. Pojdem. Jak to uděláme? Ještě neuděláme to takhle. Takhle. Tebe zabijem. Flying Machine OP! Oh yeah. Well played. Thank you. Prostě, tak vidíte, všichni říkali, tyjo, že je to jedna z nejhorších karet. Tyjo. Ne, ale za tu zábavu to stál. Štěstí mám ještě bandu rekrutů. Jo, dobrý. Takže to se snadno zbavíme. To battle. Wow. Oh, já jsem to pustil. Tak jo, no, tak teď už mi asi nic jiného nezbyde. Tebe taky sejmem. Sice by bylo hrozně ale jo. Švihneme ho. A dáme rekruta a... krokodýla. Tak. Super. Tak jsme mu dali aspoň ten jeden damage, doufám, že zase nebude mít ten. Byl by to totem, ale tak máme dva ty. Dva parchantíky, který můžou dát dva damage. A pak máme ještě dva rekruty, že jo, takže... se nebojím, že bych ho nezabil. Vitality totem. Ten jsem ještě nepotkal. Ty, ale já bych řekl, že teďka je možná čas na equality. Jo. Equality! Tak jo. Tak, tebe zabijem, jo, no, ale zabijem všechny, že jo. Vrátíme si toho. Zahraju ho, nebo zahraju i mástra. A jo, zahrajem, tak. Jako kvůli tomu,
jak bych to mohl udělat jinak? Ne, myslím, že se to i kvality vyplatilo. Sice jako největší potvora tam byl ten Yeti, ale zase jako... Okej. Hammer. Hammer time. Hammer. To blbý. To mi nevíde. Takže buď dva do toho a hammera. Nebo hammer a toto do toho a dva do toho. No tak to je ještě horší. Takže hammer. A třeba se nám najde nějaké lepší řešení. Našlo se nám lepší řešení. Takže přežijou všichni. A ještě z toho budu mít kartu. OK. A lay on hands, to teďka nepotřebuju. Tak nám vyhrožuje. Za to musíte vždycky poděkovat, když vám někdo vyhrožuje. To je můj takový dobrý zvyk. Pojď dem. Well played. Tak jo, máme to 1-1. To je dobrý, to je pozitivní. Ta první hra byla naprosto příšerná, ale ta druhá, ta byla celkem fajn. Takže to nebude úplně epický fail, nebudu podlízat stůl. Takže do terby se mějte krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!